ASDF, jdeš ban. Mám ťáko, máš VH. Máho. Co to je, ten internet? Zdravím všechny, tady je Flagen.cz a vítejte u nového videa. Už vám kapou nostalgické slzy? Ne? Tak asi nevidíte správně. A neslyšíte správně, já vám schválně teď trošku zesílím tuto muziku, aby ta nostalgická slzička ukápla a pod vámi udělala kaluš. No ano, kdo toto nikdy neslyšel, tak asi měl ve škole dobré známky pravděpodobně, ale Counter-Strike 1.6, dámy a pánové, samozřejmě nebudu tady říkat svoje Counter-Strike story, ale samozřejmě začínal jsem na non-steamu, pak jsem si jednou v Polsku koupil digitální verzi, nebo spíše krabicovou verzi Counter-Strikeu, Counter-Strike Anthology, tam bylo i Condition Zero a samozřejmě dětství, to byl Counter-Strike 1.6, ale nemůžeme tady nechat nostalgii, aby převládla nad naším objektivním názorem, takže nebudu říkat, jak 1.6 byla nejlepší a CSGO už je sračka, ne, vůbec to tady není, CSGO je skvělý a asi pravděpodobně lepší než 1.6, ale je to jednoznačně nostalgia. Dneska si trošku zahrajeme, bude to trošku sestříhané, protože když umřu, tak samozřejmě to přeskočím, ale není to jenom o tom si zahrát, protože je jeden český server, kde je strašně toxická komunita, ti lidi tam nadávají v jednom kuse, já jsem tam viděl nadávky, které byste nikdy to prostě uvidíte, ale ať už si tam nadávají do retardovaného šeskinojího psa, nebo plesnivé knihy, viděl jsem tam všechno, já si občas ze Sonym zahraju Defran i nějaký ten public na 1.6 a našel jsem ten server a to je prostě úplně jiný svět. Pojďme na to. Jsme tady, dámy a pánové, a je to server až pro 32 hráčů, 16 proti 16. Většinou jsme hrávali 6 proti 6, 8 proti 8, tak už jsou tady větší servery. Dáme si auto assign, jak nás to hodí kam chce, a nejlegendárnější mapa Dust 2. Já se jmenuju, kde jsem, kebaby zadarmo, takže možná mě nebudou zabíjet, protože kdo by chtěl zabíjet kebaby zadarmo, to by byl sebevrah. Pravděpodobně a takové nechceme v České republice, takže nikdo nemůže zabít kebaby zadarmo, ale já jenom doufám, že tady nejsou lidi s dobrou náladou a že jsou pořádně toxičky, abyste to viděli, ale já tady vždycky nakupuju F1, protože už nějak jsem zapomněl ty číselné zkratky pro všechny ty věci. A já doufám, že si tady zandám pár zářezů. Tak pojďte, pojďte. A už tady jde jeden pan na holení tváře. Zabil jsem právě člověka. Did I just kill a man? Nevím, cítím se teď jak Černoch v americkém Hoodu. Zabil jsem člověka nevinného a on drží granát zrovna v ruce a dva killy jsme si dali. Zabil nás pleb. A to je docela brutální pro těch 32 hráčů. Ale pojďte, nadávejte, to není možný, oni jsou nějací, i ty přezdívky, střízlivý sněhulíák, nublík, co to je tady, Justin Bieber, Somnula, Volhek, DJ Prcek, nějaká Mautnerová, to je šílený tady tohleto, já vám říkám, to je jiný svět a ono to jenom bude trvat, než se tady zase svolá nějaká válka, já si myslím, že to bude hodně rychle. Máme tady druhé kolo. Už tady začínají. Dneska si choď loto podat. Ať si vsadí do loterie, protože má pravděpodobně štěstí na rozdávání. No, už to začíná tady pomalu, ale jistě už tady začínají nějaké rozepře. Oh, jak se dávkuje s tou M4, tady ještě Nidor, neblokuj, už to začíná, dupík ty mrtka. to je prostě nejvíc, to je ještě horší než komentáře. U videí u Míšových songů, to je fakt dvakrát horší než komentáře u strašného českého videa průměrného, takže každého druhého. To je šílené. Shit. AWP, automatický vystřelovač potkanu nubí, že bych tady vyvolal nějakou hádku, ne, to byste mi nadávali, že já tady kazím mládež tím, že tady vyvolávám hádky, ale ono už to pomalu začíná tady. Mám nějaký VIP skiny pravděpodobně a genky. King Hannibal, takhle se správně má hrát, dámy a pánové, Counter-Strike obecně. Tak,
Nidor, on ho, a teď Nidor určitě mu bude na... Nidor, ty jsi zázrak, za mě se postav a stůj, ujebanec. Ale chápete? Tohle, já jsem si nevybral nějakou zázračnou chvilku. Tady to je non-stop, tady to je jednoduše non-stop. Zase ten Famas. Já to je jedno, co si kupuju, to neřešte, my jsme tady kvůli těm hádkám, já to tady zkusím zase ten short trošku rašnout, a tady už jsou dva, oni to spíše rašli, ne já, ale, no tak pojďme nějaký hádky, no, pojďme nějaký to hovězí tady na sebe házet, nic, to se divím. O, tady nějaký speciální AVPNčko, určitě vám dodává plus 10 damage za peníze. A v to tu běhá s aimbotom. Dámy a pánové. Když jsem hrál Counter-Strike 1.6 nějak pravidelně, to už může být 6-8 let zpátky, ta komunita se vůbec nezměnila. Ale já si pamatuju, Counter-Strike to byla vždycky hra, kde... To bylo prostě... já jsem si koupil do sekundárky a ne do M4. To byla vždycky hra, kde ty komentáře, nebo spíše ten chat, to bylo k nevíře, ale je to, já nevím, čím to je způsobené, protože tady je asi ten odpad, který nemá peníze na to CSGO a nevidím tady moc originálních Steam verzí ani, takže pravděpodobně to jsou ty malé stvoření české, které nemají peníze na CSGO a zůstaly u stáhnutého non-Steam. A dal jsem mu nějakou tu krev, prodal jsem. Nechal za sebou nějaký otisky krve a já už mám 16 nábojů, ale nezměnilo se to vůbec. Pokud říkáte, že teď je doba skanžená na YouTube, všichni píšou zprostě a komentáře, to je katastrofa, no tak to se měli hrát 1.6 před 10 lety. Úplně to samé, nic se nezměnilo, vůbec se nic nezměnilo, možná je to teď dokonce... Já jsem zabil člověka. Kebaby zadarmo. Kam to plentli? Asi na to Ačko, že? Na Bčko, teda na Bčko, na Ačko to nemohli dát. No jasně, pípá to tady jak Evropa 2, ale OK. Grc mě zabil, no. Game of Thrones o 6 hodin 30 minut. Tak někdo tady sleduje Game of Thrones. Tak to je frajer. Takže to nemůže být špatný člověk. Co? Já miluju tyhle ty lidi. Někdo napíše Game of Thrones za 6 hodin a 30 minut. Těšíte se? A týpek. Co? ASDF, jdeš ban. Mám tě, jako máš VH. Má ho. On zapl frapsa. Staženýho frapsa zapl a natočil ho. Jdeš ban. Dámy a pánové, z tohohle bude série normálně. Protože... To je, já se bavím. Já jsem mu dal headshot, já jsem ho zabil nějak rychle a zase nemám, what the fuck, zase nemám už náboje, můžu si tady ještě koupit, 15 sekund běhlo, nemůže si koupit ani domácího kentaura, nezabil jsem ho, no, fat, prostě ty přezdívky, fat, ještě čekám, až tady bude fetiš na ramena, se někdo bude jmenovat, Azio, se tady někdo jmenuje, King Hannibal, Matěj, DJ Prcek tady stále je, Grc, úžasné, ale nejlepší přezdívka jednoznačně, kebaby zadarmo. Někdo píše, máte doma někdo internet? Ne. Jo no, oni to hrají na těch pevných linkách ještě, oni jim vždycky zavolají na číslo a oni mluví do té pevné linky a jim se to hýbe. Sockop. Já hrabu tvoji Dámy a pánové, série potvrzena. Ale máme výřívku. Série 100% fucking potvrzena, protože já jsem se při natáčení už dlouho tak nepobavil. Matěj Omega, mám na prodej nějaké psí do guláše. Více info do zpráv. Uninstall Matěj, to bylo typická hlaška. Uninstall VH, můj strejda pracuje pro Valve, dostaneš bana. A typické kurně, já tady úplně jsem zapomněl, jak se všechno nakupuje. Nějaký granáty, jak se kupovaly granáty. B6, 8 a 4, typické Hčko.
ale buď jsou to prostě ty děti, který nemají to CSGO, na to CSGO, anebo to jsou ti old school hráči, takový ti typičký dvacetníci, kteří, nebo 25letí, kteří stojí si za tím názorem, že 1.6 je ta nejlepší, stejně jako Rusko a Amerika je špatná a CSGO je špatné. A říkají to jenom kvůli toho, že na to nemají peníze, pravděpodobně takové ty a dobrý den, Duke Nukem is in the house. Wow, odkud mě tak, kde to tak vyšili do mě? Ale já si tady trošku kempnu, já jsem věděl, že se to vyplatí. Může být 200 za gram. Tu tráva stojí 200 za gram, ne? Stejný už i psí maso. No tady jenom v těch katách dolních, jestli by někdo... To ještě, dámy a pánové, nejvíce frčelo to video, jak ten německý kluk rangeoval před tou obří bílou bednou a rangeoval tam nad tím Counter-Strikem. To byl největší prank, to byl první prank na YouTube. Neříkejte mi, já jsem si jen říkal, že to je nemožné, aby to plentl na to Ančko, ale wow, mně se líbí strašně, ty handshoty tady rozhodně mají něco do sebe, protože oni odletí až do O2 arény v Praze, když je tam někdo střelí do té kebule, takže z toho máte skvělý pocit, jak tak odletí, fuck off, ale prostě já jsem nikdy neviděl hráče být tak naštvaný, když je někdo zabije, ale tady fuck off, purple je druh trávy, nie? Já nevím, jakoby, dívejte se, Rod Velden, jako jeho videa na Dark Web, OK. Bylo to možná trošku strašidelné, ale dozvěděli jste se možná pár tajných informací, ale dámy a pánové, ten pravý Dark Web, Deep Web, nebo já se v tom moc nevyznám, tak to je tady, na tomhle serveru a to je správný Deep Web, já myslím, že se tady i ty drogy dealujou pravděpodobně. Psí maso už jsme zjistili, že se tady dealuje a buchví, co tady o tom serveru ještě nevíme. A i malé cík Anečky na grill mám. To je prostě, tohle je Dark Web. Tohle je, dámy a pánové, Dark Web. Ty granátky a ty flashe všechny letí za mnou. Už to poletí zase za mě trošku možná. Možná jsem si zahrál na slepce. A já tam nebudu vykukovat zatím. Nebo možná je čas, já se bojím, že mi někdo z těch dolních kád odstřelí, ale okej. Okay. The bomb has been planted a Duke Nukem, co to měl v té ruce? On měl tu šmitku, ne? Šmitka, to je nejlehčí zbraň ve hře, ještě lehčí než nůž. Mám kouř, po 100 kč. Tohle tady jako končí sranda, ale já fakt nevím, kde to jsem, tohle je jiný. Já myslím jako, že tady fakt se dealujou ty věci, protože asi je to stará hra, doufají, že tady nikdo nechytne, ale mám to natočený, takže jako můžete jít na ně. Nejlepší je tady, dívejte se, vybrat zbraně, jednička zdarma, kliknete na jedničku, dáte si, že chcete M4, zdarma, tam je pořád napsané, a tady vám najde aktivace VIP, víte co, já si vezmu Deagle, to bylo nemůžu si už koupit, OK, tak poběžím takhle, USPčko s tlumičem taky dobré. Ale zdarma teď, VIP, AKčko zadarmo. Tak proč ne? Já jsem ho tam viděl, nebojte se. Myslíte, přeci jenom tady se dírovalo. Však to je kamarád, ne? Co děláš, kamarád, taky rád. Nezapomínej na včerejší noc, pane counterterorist, OK, dal mi krásnou hlavu, šo? A já čekám zase na nějaký dealování tady v chatu. Grc, ty ani nevěš, co si dal, zostresovaný. On je zostresovaný, on je bez stresu. Asi z finanční krize v Americe, tak ani neví, co dává přes ten stres. Nidor, do kompustu by tě byla škoda, ty smrte. To není možný, ano, zadarmo, známe. Ale víte, mě napadla skvělá věc, já jim tady něco napíšu. Cože? Napíšu jim, máte rádi nějaké youtubery? Máte rádi nějaké youtubery, schválně. Zdal si sami, ale teraz si jasný, jo no. Kebaby zadarmo, já jsem ho zabil, ani nevím. Mám rád tvoji taťku. Ej, to není možný. Tady... Co tohle je za lidi, to není možný. Tohle je prostě...
To je horší než facebookové komentáře spojené se selfiečkami na Instagramu, spojené s Míšovými šílenostmi, jako komentáře pod jeho videí. Tohle je něco neuvěřitelného. Ach, já umírám. A opravdu, to je šílený. Já ji budu provokovat, já to napíšu ještě jednou. Máte rádi nějaké youtubery teda? Ach, můj bože, já se bavím, tohle je lepší. Proč chodit na party? Chlastat, když můžete jít na tento server český a užívat si tady s těmito lidmi? Mám rád tvojí tak... to není možné. Tohle není to, jim v bohnicích normálně dali počítače? Nebo já nevím. Nubík, zajtra jdeš do školy, tak choď spát a nerozčí. Já to miluju. Tak, máte rádi ty youtubery? Zajtra jdem na pracák. Proč se nervuješ, jde o nic. Dobrý den, pane, dáme si jedna ve jedničku, ne? Sunday triko, Jirka Král, Pedrovák, Steak Hoggy. Johnny Flygan? Aha. Johnny Flygan, no, tak on je proti mě, že? Tak já si ho najdu pěkně. Jakže se jmenoval? Jakže se jmenoval? 2 kilečky, pěkně už. Dobrý den, pane Newkem, 3 kilečka. Tu už si můžu tady koupit to psí maso od něj, ne teda? Ten to prodával za 2 kila vlastně. OK. Tam je bomba v dolních katech. Ale stejně tady nejsme kvůli hraní, že ne? To je ta poslední věc, kvůli čeho tady jste. Za prvé jdete tady, abyste koupili něco nelegálního. Za druhé jdete se pokecat do pracáku. Za třetí jdete ponadávat lidem. A za čtvrté teprve až jdete si zahrát ten Counter Strike. On je tam je ta černota, multikill, on se jmenuje Tara White. Trošku se netrefil, párkrát jako, no ale dobrý. Máte rádi Sterak Daryho? Máte rádi Sterak Daryho? Musím se zeptat na svou největší konkurenci, na Steraka. Nikdo nemá rád Steraka? Sorry Radku. Očividně nejsi oblíbený mezi dealery. Já tam asi naskočím jen tak. Nějaký random střely naprostý. OK, to byla zbytečnost, ale zkusil jsem to. Já nevím, jestli tady jde vidět chat, ale tady napsal někdo. Nějaká žena tady. A Fed napsal já. A on odpověděl. A máš penis? Proč jsem se rozhodl pro tohle? Já nevím, ale je... ale bavím se, rozhodně, tohle... Takhle upřímně, jsem se nezasmál dlouho, budeš dělat mamku. A každý den je tady úplně někdo jiný, je jiný takový exot, který zase spíše jiné bizární věci, takže každý den je to tady jiný. Takže se vyplatí tady rozhodně chodit každý den. Tady jsou ty ženy s malým penisem, který budou dělat matku. Jsou mrtví, ale tady určitě bude vlevo jeden. Tak vpravo za touto bednou. No tak možná budou i úplně někde jinde, třeba tady. S AVPčkem, s automatickým vystřelovačem potkanu. A o, další krásný skin, tak to si skoupil, to si taky koupil asi na černém trhu. Zapaty, ne? Klasika, Tara White tady hraje, no. Skvělý, sporna. Přišla na CS1.6, tady je to taky takový porno. Ale dáme si poslední kolo, dámy a pánové, ale já říkám, já si myslím, že to není naposledy, co se tady setkáváme s těmito individui a bizarními zvířaty ze zoo. Myslím, že to není vůbec naposledy a že velmi brzo se tady zas podíváme, protože upřímně tohle léčí všechny nemoce od rýmy až po smrt. Já myslím, i smrt by se znovu vrátila na tento svět, kdyby viděli ten chat, ale já vůbec nevím, co dělám a OK. Lidi, já jste hodnost? Střízlivý sněhulák, to si len ty myslíš. Lidi, já jste hodnost? Tak, napíšu tady ještě něco.
na závěr jim napíšeme. Tak já už jdu spát, mějte se. Uvidíme, co nám napíšou, určitě to nebude, vím, co mi nenapíšou mi dobrou noc. Rozhodně mi nenapíšou dobrou noc a krásné sny. A možná mi nenapíšou ani nic, vůbec nic jakože. No tak, popřejte mi někdo na dobrou noc. Zde to smrdí čím dál víc. Se divíš, že jsou tady samý feťáci? Okej, nikdo mi neřekne dobrou noc. Tady je vidět to vychování, ale dámy a pánové, tohle byla 1.6. A ukázali jsme si tu nostalgii naprosto přesně a naprosto opravdu, protože vůbec nic se nezměnilo. Vůbec nic se nezměnilo. Chování lidí, gameplay, vůbec se nic nezměnilo, takže já jsem spokojený, já jsem ukojil své nostalgické touhy na 100% a myslím si, že určitě i vy budete chtít pokračování, protože tohle jednoduše bylo něco bizarního a ti lidé to je... Mějte se krásně. Budu rád za každý like a koment a... Úžasný. Uvidíme se příště. Čau.